Tak dámy a pánové, dneska zase prší štěstí a doufám, že to štěstí prší i na vás. A já bych chtěl jenom říct dvě věci. A to, že vánoční koncerty se nám blíží. 12. prosince Ostrava, 15. prosince Praha a 22. prosince Brno. Takže Morava je pokrytá, Brno Ostrava a Čechy jsou pokrytý Prahou. Takže to je jedna věc, tak doražte, moc se na vás těším, bude to krásný adventní čas strávený s váma. No a něco se chystá a vlastně ještě já o tom teď nemůžu tenhle týden mluvit, tak to asi zveřejním až příští týden. Tak jo, tak to je všechno, tak jsem ještě chtěl znova upozornit na vánoční koncerty a ať prší na vás štěstí. Čas mám minus vrnčitas.